První otázka taková jednoduchá na rozjezd. Co je vaše největší úchylka před spaním? Bez čeho nemůžete usnout? Já většinou teda bez TikToku. Dnešní mládež, znáte to. Znám TikTok. Moc dobře znám TikTok. Ano? Ale jinak ráda si pustím porno teda. Koukáte na porno a na jaký druh porna? Většinou teda jakoby párový. Párový. Párové porno. Já třeba osobně nemůžu usnout bez zapnutí vysavače. Mě ten zvuk vysavače, jak je hodně nahlas, tak mě uklidňuje a pak krásně se vyspím. Otevřený okno. Pro mě jako zvuk z hlavní silnice otevřený okno. No dobře, a takže teda porno koukáte, jinak bez toho neusnete. No dobrá, tak druhá otázka. Už jste někdy je přebrala nejlepší kamarádce nějakého přítele? Já osobně ne, ale nejlepší kamarádka mi přebrala přítele. A jak jste to řešila? Přestala jsem si s ní bavit a držela jsem se, abych ji nevymalovala vomítku. Chápu, takže jste neposlala třeba video, jak kouříte penis tomu příteli na oplátku? Ne, to opravdu ne. Dobře, tak a poslední otázka, anebo ještě pár z těch vychutnáme. Kdybyste zjistila, že máte kluka v posteli a sundal by si kalhoty, ale nebyl by naočkovaný proti COVID-19, vykouřila bys toho nebo nevykouřila? Zajímavá otázka v dnešní době. Pozor, bez očkování. Bez očkování. Aby jste na toho nebo ne? Požadovala bych opravdu negativní test. Velký jako risk. To dneska to, ale... No s respirátorem by to samozřejmě nešlo, ale samozřejmě z pohlavních orgánů se to předpokládá nepřenáší, takže asi bych s tím neměla úplně problém. Takže kdyby teda měl jako penízka obnaženého a neměl by to teda to očkování, jak byste to vykouřila úplně v pořádku? Pokud by ho znala a měla s ním určitý vztah, tak možná jo, ale jako upřímně jako takhle, když se ptáte tímhle tím způsobem, tak ne. Super, a co je vaše nejoblíbenější sexuální poloha? Na koníčka. Jakože si sedete na koně ve stáji někde a jedete na koni, nebo jak to myslíte? Kdybych měla tuhle variantu, tak ano, jsem koněřka. Ano. Ale jinak jako, když to vemu, tak si sednu ráda na chlapa a vedu si ho sama. Super, takže aby vás ideálně slyšeli sousedí, jak to plácá, pleská, čvachtá. Ano, přesně tak. To? No dobrá, a úplně poslední otázka dnešního večera. Už jste někdy měla mokrý orgasmus? Ano. Měla? Ano. A jaké to byla? Musela jste potom hodně uklízet prostě radu a nějak tu matraci usušit? Měla jsem pod sebou ručník. Takže byste už očekávala, že bude vodička cákat. Když jsem věděla, že ten chlap je zkušený, tak jsem v to doufala. Paráda. A je to příjemný, nebo jaký to je pocit? Jakoby, k čemu byste to přirovnala, ten pocit? Je to uvolňující pocit, že se tělo vyprázdní a prostě moc se na chvíli vystará, no. Lepší je se pořádně vykadit, anebo orgasmus? Orgasmus. Já třeba upřímně se raději vykadím, když se nemusím utírat takový to hladký hovínko, znáte to, ne? Znám, tak jako asi každý člověk, ale orgasmus je orgasmus. No dobře, stačno. Tak máte nějaký otázky, které by vás ještě napadly pro dnešní večer? Třeba máte na mě nějakou otázku nebo něco takového? Vaše nejoblíbenější poloha? Moje nejoblíbenější poloha samozřejmě z boku u televize, to je nejvíc relaxující poloha. Aby to plácalo a bylo to z boku u televize, takhle se hezky uvolníte a koukáte na televizi. Ale ještě mi napadá jedna otázečka. Máte raději dlouhého nebo širokého penízka? Takže ten širší. Takže klobásku z Lidlu ideálně. Ideálně. A proč širší teda? Proč? Z jakého důvodu byste řekla, že to je lepší? Líp si ho dokážu obejmout, ne? Nohama? Nebo pusou? Piskama. Piskama. OK, takže rozpadáte. Ona si ho obejme sama, že jo? Což mě přivádí k otázce, což mě hodně dlouho zajímalo, jestli mají ženy po sexu s více partnerama za několik let vytáhnější pisky nebo ne? Nevím, tolik partnerů jsem ještě asi neměla, takže nepociťuju nějaký rozdíl od začátku po dnešní den teda. No dobrá tedy. Tak dobře, děkujeme za dnešní rozhovor, mějte se velmi krásně. Vlastně těšila, mějte se, naschle.